OK, takže ještě předtím, než začne tohle video, tak budu moc rád, pokud si dáte do shopu kód BoostBand a tím mě zároveň podpoříte. A také si můžete dát kód BoostBand i na stránce gamescape.eu. Pokud si budete chtít koupit jakýkoliv bundle, dostanete slevu a podpoříte mě tím. Samozřejmě ta stránka je 100% legit. Takže tak ještě bych vám chtěl říct, že neberte tohle video vážně, všechno, co říkám v mojich videích, myslím z ironie a nemyslím to vážně, je to pouze sranda. Protože paní, já už tam budu dál obkecávat, vy si užijte video a zatím čus. Proč to jsme ty jeden člověk a jsem ne prostě 20 lidí, kámo. Tam mrdám. Kámo, já to jebu, jsem ten 40 lidí. Ještě, že neudělal Lil Iran Classic, holy shit. Teď já i dělám někomu Lil Iran Classic. Ne! To vlastně nedává IKáčko. To vlastně nedává IKáčko, to je skurvená nula, ta raketomet, to je skámo, to je úplně na píču hra. A ranky vyskare. Lil... To někoho musí zabít. Pocit, že jsem se tomu vyhnul IRL ty jeho šotě. A doufám, že to bude jen pocit. Ukaž nohu. Kamo, jak chodí. Lol, pak saj, lol. Kamo, to prostě nezabije, vole, protože raketa mi nemrtka. Unlucky, nešlo nic. Ne, kamo, já nemám tolik matra, abys mě sprejoval. Kamo, nesprejuj mě. To bude fakt super tohle, no já se pohnu a on začne sprejovat, vole. Počkej, chill out. Kamo! Dobrý. To tady mají všichni Lil Iran Classic a Skary, kámo. Měl s matro, moc to neměl, já nemám shieldy. Jsi kid? Díky. OK, můžeme i ránovat, protože nějaký shield, jo. Hahaha, to byl funny, kdo je kurva pixie bra a proč je mě má moda? Ha! Uj, nestřílej! Nice aim. Oh, nice. Slugfish, prodá mi nějaký bundle, haha. Joik. To jak jsem ho nehytl? Scammer. Sniper, kam dáš teď co? Takhle. Kamu, kde je ten tapek? To je novej. Kam šel za píči? A mě štípou oči.
Tam tady pek klasicky skočil do země. Jebe ti! No já to mrdám, já to mrdám. Čau. Smrde, skap. GG. Tak si mě pušuješ, co? Píču si. Ha, unlucky, face zmrde. Píču, po mě ani nestřílej. Myslím, že neměl žádný healy, vole. Ne. Ne, já jsem ho potřeboval hitnout, ježiši maria, to je tryhard ještě. Ještě mě nějaký píču zase snipí. Light. Kolik to stojí? 30? Tak to ještě dám. Okay, nice. No copyright, yes. Okay, nice. No co je ty zmrde? No co je? Tripo. Se znudíš pak, Sai? Je busté, potřebuji tě. Jsi zloby? Ne. Lil Paxai Classic. Hi, Munio! Hi! Prosím. Kam, proč mu nemůžu dát hlavu z té sniperky a ne z postranýho skara na 4 milionů metrů. Lil Iran Classic, boom! Já ho minu. Jsi zloby nebo ne? Ne. Oh, ňuňi! Už to musím přebíjet, abych mu to mohl vrátit, když tak? Okay, nice. Nestřelí po mě. Oh, ježiš, ty jsi píčos. Kamo, stav píčo, kdo to je zmrde? Anaky. Nešlo nic. Nešlo nic. Kam jsem tak rád, že byl na té straně. Nebo že byl dostatečně daleko, vole. Protože kdyby píčo mě dali jedničku, abych to rage quitnul. Pojď 20 bombu. Ty vole, je to possible, že? Ale jakoby nevím. Pičo, zmrde! Kámo, proč? Čum, kde je ta zóna? Jsi slepej, nebo to jenom děláš? Kámo, není to funny, nejseš funny. Kámo, proč to děláš? Ho! Mrdám na to, nebudu tam skákat, má trapy, má milion trap. Kámo, pičo, vypadni z té vody, kurva, jsem nějaký potápěč, nemoc co do píči. Ujuj! Kámo, pičo, jsou v kreativu, nebo co ty zmrde? Kamo, jo, jsem rád, že tady je ta voda.
Fakt mě to vyhrává. GG. Sudet, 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 napíču se. Sudet, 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 GG, čau. Come on, rage, no, rage, no, as fuck. Dejte aspoň like.